První HFK Olomouc zatím v podzimní druholigové sezóně doma vždy naplno bodoval. Sérii tří výher chtěl prodloužit na 4 v duelu s Čáslaví. Soupeř přijel do Holice s defenzivní taktikou a domácí se dlouho nemohli přes obranný val pruhovaných prosadit. V 10. minutě se to povedlo Žondrovi, jeho pohotovou ránu z otočky ale gólman Ducheček vyrazil. Ve 27. minutě si pak strážce čáslavské branky poradil i s jedovkou čtvrtníčka. Ve 34. minutě stáhl stoper Charuza v 16. Žondru, který se prodíral ke Kobylíkově centru a byla z toho jasná penalta. Exekutorem byl Kobylík a svou roli zvládl s naprostým přehledem. Ducheček skákal k pravé tyči, míč letěl v levé. Uběhla pouhá minuta a hosté inkasovali po druhé. Šromův výkop prodloužil hlavou Žondra. Stoper Rendla si nerozuměl s Duchečkem a důrazný čtvrtníček jejich zaváhání bez zbytku využil. Holice vedla 2-0. Čáslavská obrana byla v troskách. Dílo zkázy dokonali holičtí ve 41. minutě. Krásný kopeckého centra našel hlavu Žondry. Míč z brankové čáry odvrátil Charuze jen k Chmelovi a slovenský útočník mohl vstřelit velice jednoduše třetí gól. HFK tak první půli zvládl excelentně a zdálo se vše jasné. Do karet holickým ještě více nahrál v 59. minutě Eftimiadis. Na půlici čáře brutálně sestřelil Bjolka a sudí Houdek tasil červenou. Trenér Machala pak poslal na hřiště po předlouhé pauze zkušeného Onofreje. Ani on ale nezabránil nečekanému kolapsu. Místo, aby holičtí zápas v klidu dohráli a přidali soupeři na cestu ještě nějaký gól, nepochopitelně polevili a nestačili se divit. V 73. minutě jen přihlíželi, jak po rohu ujice hlavičkuje osamocený Rendla a snižuje na 3-1. A v 80. minutě bylo ještě hůř. Kučera vysunul střídajícího Synka, stopeři zaspali a Šrom neměl na perfektní střelu k tyči nárok. Holice se najednou strachovala o vítězství. V nastaveném čase ale nakonec pojistil 3 body Chmelo, když mu na zlatém podnose předložil míč důrazný čtvrtníček. První HFK tak v utkání dvou rozdílných poločasů porazil Čáslav 4-2. Trenér Machala ještě dlouho po zápase kroutil hlavou. My jsme s tím počítali, že bohrál bloku. Chtěli jsme ten zápas rozhodnout do 30 minut, to se nám nepodařilo, ale s tím, že jsme tu půli zvládli na 3-0, tak jsme byli na koni, ale to, co se předvedlo potom druhou půli, to nechává rozum stát. Jste navíc hráli proti 10 hráčům od 60. minuty zhruba a dostali jste 2 góly v 10, což se nestává tak často. Takže jsme byli pasivní, absolutně pasivní a my jsme prohrávali veškerý souboj, jsme si mysleli, že to dohrájeme v klidu, ale soupeř je tady nakopla jedna standardka, tady po úplně špatně, tady byl souboj, tady jsme prohráli snad 2-3 lidi a propadli jsme a byla standardka, co jsme gól. Že se řeknete hráčům v kabině? Tak za první poločas samozřejmě velká pochvala, za druhou to se nám prostě nesmí stávat, je to ve druhé lize. Holičtí jsou v druholigové tabulce po 8 kolech na solidním 4. místě. Příštím kole je čeká dlouhá cesta do Ústí nad Labem, odkud se nechtějí vracet s prázdnou.